Opravy dálnic brzdí Čechy na cestě k moři do Chorvatska. Štáb České televize projel uprostřed sezony nejfrekventovanější trasu kolem Vídně přes Slovinsko až k Jadranu. Kde čekat zdržení a kde tankovat, natáčel Jan Šentíř. Vyrážíme z Prahy s plnou nádrží. Bez potíží se dostáváme k Mikulovu. Vyplatí se dotankovat dřív. Poslední benzínka je drahá. Hned za hranicemi je přitom litr nafty skoro o 2 koruny levnější a ušetřit se dá i na dálniční známce. Oproti nákupu v Česku asi 80 korun. S 10denní známkou pokračujeme. U Vídně se pracuje a protáhnout se kolem kamionu chce pevné nervy. Komplikace můžou přijít nečekaně. Tady zbrzdí provoz auto v plamenech. Jsme u něj dřív než hasiči. Ti po pár minutách přijíždějí, pomáhají a taky navádějí ostatní do jediného pruhu. Pokračujeme. Zúžené pruhy, jízda těsně u betonových svodidel není pro každého a snížená rychlost na 80. Před slovinskými hranicemi začíná série oprav a tak je to prakticky až do naší další odbočky. Teď sjíždíme. Kdo se chce vyhnout krátké, ale docela drahé slovinské dálnici, neměl by minout tenhle ukazatel. 226. kilometr. Zajížďka není dlouhá. Míme benzínky, které tak trochu schovávají ceny. Jsou srovnatelné s Rakouskem a tak se vyplatí počkat s tankováním až do Chorvatska. Poslední hranice na cestě, krátké zdržení. Ve víkendové špičce to bývá horší. Následují tunely a cesta po velmi slušné chorvatské dálnici. A jsme v cíli, ve Splitu. Cesta dlouhá skoro 1100 kilometrů nám trvala asi 13 hodin, i s přestávkami. Jan Čenkýř, Česká televize, Chorvatsko.